Ahojky krásky, vítám se dnešního videa, já doufám, že je mi dobře vidět, protože točím teda ve dne a mám na sobě teda rozsvícenou lampičku, tak snad mě bude dobře vidět, že nejsem nějak divně osvícená nebo divně barevná, takže tak. A v dnešním videu teda bych vám chtěla něco málo říct o kosmetice, přírodní kosmetice na pleť, nebo není, nemají věci jenom na pleť, a je to kosmetika Dermaterm. Obrátili se teda na mě s tím, že by se bych teda nezrecenzovala, nevyzkoušela nějaký jejich produkty. Jsem teda řekla, že bych chtěla, takže jsem mi zaslali tři výrobky dle mýho výběru, nebo já jsem si vybrala dva, jeden mi... Dva jsem si vybrala. A ten další mi teda jako nabídli, abych si vybrala třeba ze dvou, a z těch jsem si teda vybrala ještě, chápete? No, prostě mám tři výrobky na vyzkoušení, které jsem teda už vyzkoušela. No a já začnu teda tady tímhletím, je to Pure Clear biojemný čistící gel na obličej a tělo bez obsahu mýdla. Je pro normální a suchou pokožku, takže tohle mi vyhovovalo fakt dobře. Já to používala vždycky večer ve sprše, kdy jsem si teda navlhčila obličej i trochu teda oči, a tenhle ten takový, je to jako gel. Je to jako gel takhle v pumpici, a tam teda pěkně zaprasený, no, od všeho možného, prostě od řasenky, a i jak jsem to vždycky matlala třeba po rukách. Takže jsem si vždycky dala tak dvě pumpičky, pořádně jsem to trošku takhle promnula v rukách, nanesla na celý obličej, včetně očí, který jsem teda neotvírala, aby mě to v nich neštípalo. Já jsem to ani neskoušela, jestli to štípe v očích, každopádně na oči to určitě jako není, ale, nebo já nevím. Nevím, jestli je to na oči. Já vám o tom pak ještě něco přečtu. Já. Takže já vám o tom něco přečtu. Potom. Bylo to teda, je to jemný gel. Nepění to nějak moc, ale krásně to vyčistilo. Víceméně už pak třeba ani na tom tamponku nemám zbytky nějakého moc make-upu. Prostě krásně to vyčistilo trošku oči. Jako občas, když vám třeba jako... na waterline černou tušku, tak toto jako asi nevezme tolik, jo, protože ani jak mám ty oči zatržený, tak tam se to prostě nemá šanci dostat, takže tomu nevytýkám. Prostě krásně vyčistil, linky odstranil, řasenku, make-up, nevysušuje nějak extrémně pleť, já stejně vždycky používám ještě potom něco na dočištění a ještě krém, takže jako je mi víceméně jedno, jestli mi to vysušuje pleť nebo ne, když to hned potom namažu. No a co to teda jako slibuje, nebo já vám teďka o tom něco přečtu. Je to velmi jemný čistící gel, je určen ke každodennímu čistění normální až suché pleti obličeje a krku. Přísný farmaceutický standard výroby je zárukou bezproblémového použití produktu i na silně podrážděnou nebo velmi citlivou pleť, například následkem užívání léků. Pleti náchylné k alergickým reakcím a pleti trpící atopickým ekzémem. Je také velmi vhodný i pro pleť, které běžné čistící přípravky způsobují podráždění. Dermaterm Pure Clear respektuje fyziologické pH pleti a dokáže skvěle nahradit jakékoliv běžné dostupné čistící přípravky způsobující podráždění pleti, a je to vhodný i pro děti od 3 let. Takže já si myslím, že to je fakt jemňoučký na pleť, šetrný. Mě to na pleti neudělalo absolutně nic, jakože... nějaký pupínky nebo něco. Prostě krásně to vyčistilo, je to šetrný fakt. No. Je tam teda obsah termální vody, všechny tady tyhle ty jejich produkty obsahují teda nějakou tu termální vodu z nějakých francouzských termálních pramenů, nebo já nevím. Jo, termální vody z pramenů nějakých, co nedokážu přečíst, ani se o to nebudu snažit. Obsahují vlastně velké množství síry, proto teda, jo, moc ty produkty nevoněj. Třeba tady tenhle ten, na to jsem si docela zvykla, není to tak hrozně smradlavý, takže tohle bylo docela dobrý. To mi jako vyhovovalo docela, na tu vůni se dalo jakože zvyknout.
Takže tomuhle dávám teda velký plusy, používám to teďka ráda každý den. Má to, i to balení se mi moc líbí, jelikož prostě spotřebujete fakt všechno, protože se to, ta pumpička se takhle posunuje furt nahoru, nahoru, až vám prostě nezbyde nic. Což je super, protože nemusíte z toho nějak dolovat, nebo jo. Nejsou s tím starosti, takže tenhle určitě doporučuju a seženete ho na jejich stránkách až to najdu, za 300. Takže to jo, tenhle doporučuju. Dál tady mám teda micelární hydrogel, na který jsem byla hrozně moc vědavá a zase je jemňoučkej takový gelový konzistence. Tady ten už je takovej úplně bez zápachu, úplně neutrální, takže mě to nevadilo při čištění pleti. Nanesla jsem to vždycky na tamponek, ráno, večer. Dočistilo to krásně pleť, to bylo vidět na tom tamponku, že třeba po ránu jsem tam měla zase nějaký takový ty výpotky make-upu ještě z minulého dne. Takže to krásně dočistilo. A potom jsem taky neměla žádný vyrážky nebo něco cokoliv, prostě taky je to úplně šetrný a zkoušela jsem s tím odečovat i oči, neštípe to a docela to dobře dočistí i ty oči, no. I třeba takhle, když mám tušku na waterline, takže tohle určitě taky doporučím a ještě vám o tom teda něco málo přečtu. Jedinečné složení výhradně přírodních látek v tomto přípravku umožňuje dokonalé jemnou očistu pleti obličeje. Voda s meduňky lékařské ve spojení s termální vodou pleť sklidňuje a dodává jí velkou dávku svěžesti. Účinné hydratační a protizánětlivé látky, především glycerin a mořské fikosacharidy, dokonalým způsobem chrání pleť a díky jemné textuře podporují dobré okysličení kůže. Pure Lotion je možné použít také místo termální vody pro utišení svědění pleti a projevu zánětu. Není to teda testovaný na zvířatech a je to fakt skvělý. Mě právě zajímalo, jestli to bude třeba jiný než micelárka. Je to takový jemnější, nemusíte to tak říct, protože to dobře klouže po pleti, jak je to takový gelový konzistence. Ještě jsem o tom něco chtěla říct. Jo, nevysušuje to, takže nemusím bezprostředně hned po nanesení tohle nanést krém, protože tady to nestahuje vůbec pleť. Takže tohle taky určitě doporučím a dá se to sehnat za 325 Kč, což mi přijde ale docela jako dost možná. Vůbec ty výrobky jsou docela dražší, no, takže na moje poměry jsou docela drahý. Já asi zůstanu stejně u těch drogérkových, protože třeba ten... Tam je celárka od Garnier, tak tam mi vyhovuje a možná je ještě trošičku líp čistí než tady tohleto, takže nevím, no, ale jako jinak na vyzkoušení nemám s tím problém, krásně to čistí, pohoda. No a pak tady mám teda ještě krém, je to biohydratační sklidňující krém na obličej pro normální suchou a citlivou pleť. Tohle mi ale absolutně vůbec nesedlo, bohužel, je mi to líto, ale čekala jsem od toho prostě, že mi to krásně tu pleť hydratuje, že mi ji nebude stahovat, že to fakt budu krásně mít jemnou a tak. No jediný, hlavní mínus tohohle, že se mi potom udělala vyrážka, takový prostě neviditelný pupinky, takový docela citlivý, nebyly vidět, ale prostě fakt taková krupička se mi udělala na obličeji, což bylo docela nepříjemný. A když jsem se třeba pak dělala peeling, tak to bylo takový fakt citlivý, trochu to bolelo. No naštěstí, takže jsem to přestala používat. No pak se to, za 2 dny se to ztratilo, ty pupinky. A bála jsem se to použít fakt znova. No. A navíc, no a tohle je zrovna to, kde prostě se to nedá přebít, ten smrad ničím. A já to fakt na obličeji vůbec nesnesu, je mi to strašně nepříjemný, ten smrad tady z tohohle. Vůně, smrad, no, nedá se tomu ani říkat vůně, je to prostě ta síra z těch termálních vod. Ale třeba, když já jsem to dala teda vyzkoušet mamce, ta má ještě citlivější pleť než já, což jako, jo, chtěla jsem vědět, jestli to teda taky něco udělá s tou pletí a jí se žádný pupinky neudělaly. Nevím, já prostě některé ty bio věci špatně snáším, nevím proč, asi jsem zvyklá na ty silikony.
takže špatně to občas snáším a tohle mi teda vůbec nevyhovovalo. A navíc, když jsem ten krém nanesla, jako rychle se vstřebal, ale já jsem potom měla tak strašně stáhnutou pleť, nevím proč, mě to nepřišlo, že to vůbec nějak hydratuje. Já jsem takovou staženou, nepříjemně, musela jsem to jít fakt smít a ještě navíc ta vůně mě absolutně iritovala, takže to jsem fakt nevydržela a musela jsem si to smít. Mámce to jakože vyhovovalo, jí to pleť nestahovalo, takže neměla s tím takovej problém jako já, takže určitě záleží člověk od člověka, jak mu to prostě sedne, je to třeba prostě vyzkoušet, jestli to sedne třeba vám nebo ne. No a mamka říkala, že jako jí ani tak nepřišlo, že to nějak moc hydratuje, jako spíš, že je to hrozně mastný. Mně to teda, já nevím, mně to nepřišlo nějak jako mastný. Zase, že si prý potom strašně leskne pleť, že to tak jak volej, když si na to nanese, ale jako vyhovovalo jí to a jí prý trošku potom se trošku redukovalo to začervenání třeba kolem nosu nebo tak. Takže já si myslím, že určitě se najdou lidi, kterým to fakt bude vyhovovat tohleto, mě třeba bohužel ne. A jinak, já vám zase to přečtu. Tento jedinečný hydratační krém díky své jemné textuře a bohatému složení velmi rychle proniká do pleti, dokonale ji sklidňuje, hydratuje a vytváří na ní ochranný film. Přípravek je vhodný i pro velmi citlivou pleť a pleť náchylnou k alergickým reakcím z toho krému, případně trpící atopickým ekzémem. Po nanesení na pleť se do ní velmi rychle vstřebává, účinně pomáhá snížit její reaktivitu a posiluje její přírodní ochrannou bariéru. Účinné látky zároveň pomáhají snižovat nadměrné prokrvení pleti, jež bývá zdrojem podrážení pokožky. Vysoký obsah léčivé termální vody pomáhá při každodenním používání zvyšovat elasticitu pleti. Takže si z toho něco můžete vzít. A já myslím, že to jako možná, pokud se vám chce investovat 375 korun, což by mě asi, kdybych si to pořídila fakt za svoje peníze, tak bych byla hodně naštvaná, že mi to udělalo tohleto spletí. A jako fakt bych těch peněz litovala, protože nevím, za tolik peněz to asi určitě nestojí. Ale pokud chcete to risknout a chcete vyzkoušet, tak jako je třeba to vyzkoušet, abyste zjistili, jestli vám to prostě vyhovuje nebo ne, mě třeba tady to nevyhovovalo. Takže dva výrobky jsou fakt super, tyhle ty dva jsou skvělý, ráda je používám a dopoužívám je dokonce, tohle určitě potom už asi nesáhnu, protože ne, to je prostě katastrofa pro mou pleť, takže to ne. Ale tyhle jsou super. Takže tohle byla celá recenze na Dermaterm. Já doufám, že se vám video líbilo, že třeba se inspirovali, že by si to třeba chtěli vyzkoušet. Ten hydrogel je super, i tady tohle je super, ale ten krém ne. A nevím, jaký jsou třeba jiný krémy, nevím, už bych asi další krém vyzkoušet nechtěla. Nechtěla bych to riskovat, ale tady to je super. Tak jo, mějte se krásně, já se s vámi těším zase u dalšího videa. Ahoj!